prostě mě to úplně sebralo na začátek. Vůbec jsem nemohl jako z začátku mluvit, než jsem začal. A nečekal jsem to, že mě to prostě vyme, protože jsem si říkal, že už jsem jako zažil spoustu věcí. Že... Takže úplně skvělý. Teď se tím strašně šťastný. Teď jste tady se mnou, já se s tobou.